Čau, já jsem Kuba Lipe a vítám vás u dalšího videa. A dneska je to ze hry Happy Wheels. A o tuto hru mě požádali, nebudu říkat jméno. A dáme se do toho. Tak, loading levels, tak, které jsme se budeme hrát. Je to třeba to by mohlo být dobrý. Ježiš, co to je, co mám dělat? Pomoc! Dostaň se odsák! Drej! A tak. Dostaň se z toho ven. Ne, co to je? Pojď! Záber s tvým zadkem. Dělej! Netwerkuj. Ale vidím, že ten level je divný, takže jak si to jmenuje? Tak. Impossible 95%. Tak, co? Tak tačínka. Ježiše, jo. Pojď, to dáš. Ježiš, to jsou dobrý, tam to bylo dost hlasné. Jo! Ne. To je hrozně moc nahlas. Tak, tohle bylo nahlas, jak něco, asi vypnu zvuky trochu. Tak. Tak jo, já jsem se rozhodl, že můžeme kouknout na pár Hoggyho věcí. Hoggy Troll. Tak si dáme segwayočka. Iron. Hop. Co to? Au. Aha. Takže to zkusíme znova. Co to je? Ono mi to rozpůlilo můj segway. Ach jo. Hoggy, vyber si cestu, kudy chceš jet. Nejsem Hoggy. Vybral jsem si cestu. Sedím tady jako pán, doufám, že to nevadí. Tak. Ještě. Pojď. Skoro. Ještě jednou. Jo. Teď to. Jo. Tak jdeme pozadu. Tak super, to vyšlo. Hoggy, zachraň Pavla. Pavlíku, jdeme tě zachránit. Tak teď si dáme pana Busta. Ahoj Hoggy, to je můj třetí level. Třetí, já si myslel. Třetí. Zachraň nebo zrať Pavla. Tak to se ještě uvidí. Pavle, jdu tě. Něco. Jeď. Jedem. Vidíte, jak je. Jo. Aha, tak si vezmeme asi. Ne. Tak já jsem zpátky, já jsem omylem vypnul full screen. Tak dáme si jinýho. Dáme si tatínku. Zachraň Pavla. Třetí level. To je rychlost, to synáčko. Vlastně. Zachraň Pavla, zrať Pavla. Moc. Nejláš, co měl udělat. Nechám ti tam na pospas smrti, nevadí? Vadí? Takhle, to je mluví. Ne, udrž to. A jdeme. A jo, zradím Pavla. A teď zkusíme tu druhou možnost. Tata! Uslyšíme to znovu. Synáčku, drž se.
Tam se jako jde půjde spát. Makám, au. Moje ruka. Nevadí. Ne. To je nemožný. Jedem. Tak jsme ho jenom zradili. A to nevadí. Pavle, že se na to nekoukáš? Hoggy Sliss. Hoggy Sliss, jo. Tak to mě zajímá, co to asi je. Vezmeme si... Teď si vezmeme tohle. Hoggy, ahoj, dělal jsem na mapě hodinu. Chci ti říct, že jsem profík na mapy. Jsem blázen do Happy Wheels, je mi 14 a hraju Happy Wheels už 3 roky. 3 roky. Jinak docela je pokrytá slizem, to vidím. Jo. Jo. Co to tam bylo napsaný? Agel! Na tomhletom si dělal 3 hodiny. OK, teda 1 hodinu. To bylo krátký. Hoggy 99 nemůže. Nemožné. Tak, teďka si vezmeme... Tak si vezmeme tady tu mámu. Aha. Tak to dáme. Ahoj Hoggy, toto je můj první level, doufám, že se ti bude líbit, nejdou psát hacky. OK, ale vezmeme si jiného charaktera. Change charakter a to bude Pougu. Hop. Aha. A jedem. Hop. Yeah. Tak jo, znamená, teď to dáme, tenhle musíme nějak obelst. Jsem si myslel, že jsem mi to rozbil. Já jdu obelstít? Tada! Tak asi nic. To je divný. To tam mělo být. BOOM! Asi je to fakt nemožný. Tak jo, tak tady máme Hoggy Quiz. Tak jo, jdeme na to. Ale Hoggy, doufám, že se ti tento level užije. Doufám, že se ti tento level užiješ. Děkuju, no. Nauč se gramatiku. Jinak dej prosím do videa. OK, máš to ve videu. Jak se Hoggy jmenuje? Pavel. Určitě. A díky, že jsi tam dal něco na přistání. No, takhle. Ne. Dárek. Já to trefil. A co to tam bylo? To jsem měl asi přeskočit. Tak teď se to dozvíme, co tam bylo. Petr Lexa. Nebo Petr Pavel. Jak se jmenuje Ice Sketch, kterou si točil, okradli mě. Ach jo. Tak teďka už dáme ten dárek, jo? Teď už to dáme v pohodě. Na pohodku. To byl freestyle. Úplné freestyle. Co? Dobře, tak jedem. To ještě rozdecháš. A bylo by dobrý, kdyby ses už naklonil. Dávám tomu poslední pokus, nebo já. Vy to možná dáte ještě. Budete to mít v popisku. Dobrý. Už zase? Aha. Tak jedem. Dárek.
Tak to si děláš srandu, ne? Co to je? Já to zase nepřeskočil. Ještě jednou, fakt naposled. Musím to přeskočit. A jenom hnedka, než se nám tam zase zapíše ta věc. Tady je zatím všechno první. Dobrý? Naposled. Tak, já to level prostě dám. Není možný, aby jsem ho nedal. Tak, op. Dobře, to nepřeskočím. Tak jo, exit. Tak. Divný poky. Poky jump, tak to se dáme. Šus, jestli to hraješ, dej do videa a užij si Pogo originál. Ty jsi taky originál. Opla. Už jsem noob. Op, už jsem exploited, už jsem vydrail. Jo, co bude teďka? Good, já jsem Bůh. Good. Chuck Norris. Já chci být Chuck Norris. No tak. Boom. Op. Jo. Jo. To si děláš srandu. Tak znova. JB. Už jsem exploited. Já jsem nechtěl zašulit, že jsem šel tam nahoru, ale to asi nejde. Už jsem zase exploited. Už jsem zase noob. Op. Ježiš, tak už tam jdi. No tak. Haber. Jo, jsem tam. Helmičko nepotřebuješ. Stejnak. Jsem Bůh, nejsem Bůh. Jsem Bůh. Teďka budu Chuck Norris. Jo. Bruce Lee. Já chci být Bruce Lee. Jestli to říkám dobře, já chci být steak. Uf. Tak, teďka budu steak. Hop. No tak. Hop. Tenhle level dáme. Nedáme. Nechci tady to. Tak. Hogi prasa, nechci být prasa. Hogi.cz, nebudu dávat Hogi.cz. Hogi dáš to. Díky. Nejsem mluví. Tam, dlouho jsme... Teď si dáme maminku. Maminko, jedeme. Ježiši, co to je? Au. No to jsem charakter. Ano, to jsem asi to. Ani se na to židle. Jedeme. Jeď. To už se nedáme. Musíme to znova. Tak. A jedeme. Dopadne pomalu. Nezahákneme se. Jo. Parkour. Co to bylo? Co to?
exit to menu a dáme si ještě pár levelů si dáme, ale teďka jdeme na Menta. Ment plus Coca-Cola. Mentas. Nakonec je tam. No tak. No tak, tam je kola. Zaber. Dej tam ty ruce nahoru. Jo. A teďka ještě. Makej. Ten je hroznej. Tady bude určitě víc. Ment a kola tady. Okay. Sakra. Tak ještě jednou. Okay. Hop. Jo. Pardon, za to se omlouvám a už zase. To jsem nechtěl. Jo, teď už to dáme. Ne. Ach, jo. To je. Dobře, dáme další, tam to trochu nefunguje. Tady. Já chci prostě vědět, co udělá ta Coca-Cola. Jo. Ne. Tam nedošel, mám to. Zkusíme jiný. Tak, Ment versus Coca-Cola. Co to je? Vytáhni ty ruce, zabír. Tomu taky nefunguje. Tak, já chci prostě Coca-Colu. Tady Ment a Coca-Cola 2. Ne! Jo, jo! To je hustý. Tak jo, já už bych to asi pro dnešek ukončil. Jak to tak vypadá? Please give me all of your money. Oh my gosh. I could kill you in an instant. OK. Tak jo, s tou Coca-Colou a s tím hořícím panáčkem nahoře, tady. Tak, nekecej mi do toho. Tak, já doufám, že se vám video líbilo, a pokud vám nechte like. Kdo mě nemá odběr, bylo by to super, kdybyste dali odběr. A já se s vámi loučím a ahoj.